Dobrý den, právě sledujete třetí červencový Express města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. Město Hradec Králové začalo hledat provozovatele právě budované multifunkční arény. Radnice se chce z předběžných tržních konzultací dozvědět, jak by měla nastavit podmínky a požadavky v následném výběrovém řízení. Do konzultací se zájemci mohou hlásit do 7.8. První kolo jednání by se mohlo odehrát v polovině srpna. Jsem přesvědčen, že město očekává od předběžných tržních konzultací informace, aby zjistilo, zda je někdo ochoten tuto multifunkční fotbalovou arénu provozovat, za jakých podmínek, s jakým podnikatelským záměrem. Jak je známo, aréna bude multifunkční, nejen na fotbal. V prostorách hlavní západní tribuny půjdou uspořádat společenské akce pro 1200 lidí. Během koncertu pojme aréna až 25 000 lidí. Chceme shromáždit potenciální provozovatele multifunkční sportovní arény. My nevíme, jak dopadne hledání strategického partnera. My tedy předpokládáme, že se nějaký najde, a nevíme, jak dopadnou předběžné tržní konzultace. Výsledky konzultací by město mělo mít v září. Samotné výběrové řízení na provozovatele má následovat ještě na podzim. Přihlásit se do něj budou moci i subjekty, které se konzultací nezúčastnily. Konečný výběr provozovatele stadionu již bude v rukách nového vedení města, které vzejde ze zářijových voleb. Patrik Jandejsek a Tomáš Kulhánek, Televize B1. Lidé starší 18 let, kterým od posilující dávky očkování po covidu uplynuly 4 měsíce a více, si mohou zajít pro další posilující dávku. Dostanou ji na očkovacích místech bez registrace v nemocnicích a u praktických lékařů. Od 15. srpna pak začne fungovat registrační systém s objednáním na termíny. Ministerstvo zdravotnictví doporučuje přeočkování především lidem nad 60 let a rizikovým pacientům. Dokončenou vakcinaci má v Česku takřka 7 milionů lidí. Více než 4 miliony občanů si došli pro posilující dávku. Dosavadní ředitel fakultní nemocnice v Hradci Králové Vladimír Palička na vlastní žádost končí ve funkci. O uvolnění požádal ministra zdravotnictví Vlastimila Válka a ten jeho žádost přijal. Palička povede nemocnici i nadále, dokud ministerstvo zdravotnictví nevybere nástupce. Palička je ředitel nemocnice od roku 2016. Fakultka v té době vždy hospodařila s vyrovnaným rozpočtem. Zaměstnává více než 5 000 lidí. S příchodem letních prázdnin Hradecká radnice zahájila opravy budov místních základních a mateřských škol. Práce výjdou městskou kasu na několik desítek milionů korun. V některých školách se pustili do rozsáhlých rekonstrukcí. Město obnovilo práce na přístavbě základní školy Svobodné dvory, kterou firma kvůli loňskému úmrtí majitele nedokončila. O prázdninách by měli stavbaři dokončit rekonstrukci mateřské školy Sluníčko, která začala loni na jaře a přijde na 17,5 milionu korun. Pro větší opravy škol a školek neexistuje vhodnější období, než je období prázdnin. Takže celý rok se tyto opravy velmi pečlivě plánují. Jednak z hlediska financí a hlavně z hlediska časového provedení. Živo je i na dalších školách. Řemeslníci například opravují oplocení areálu základní školy Števcova a na základní škole Josefa Gočára rekonstruují vstupní schodiště. Jesle Orlická dostanou novou střechu a v základní škole Jiráskovo náměstí technici opraví rozvody topení. Rekonstrukce by neměly omezit start nového školního roku. Znamená, probíhají o prázdninách. V uvozovkách drobné opravy v celkové výši si 2,3 milionů korun, které provádějí technické služby. V září bude hotová rekonstrukce kuchyně a jídelny v základní škole SNP za 11,4 milionů korun. V základní škole Úprkova by měla začít rekonstrukce pavilonu za 56 milionů. Mimo jiné vznikne na budově zelená střecha pro rekreaci žáků. Celkem dá radnice za letní práce na školách 125 milionů korun. Patrik Andejsek, Televize B1. To už byla poslední reportáž z dnešního dílu. Užívejte slunečné dny a příští týden opět na viděnou.